Stejně jako každý rok, tak i letos přichází to období, kdy se ke slovu opět hlásí další díl Call of Duty. A letos s názvem Modern Warfare 3. Což pro většinu z vás není žádné překvapení a určitě jste viděli už nějaké videa nebo recenze na singleplayer, který už vyšel. V tomto videu se ale podíváme na veškeré informace, co víme o multiplayeru. Jenom ještě upozorním, že věci, které byly v betě, takže perky, streaky a tak podobně, moc zmiňovat nebudu, anebo je nebudu tolik vysvětlovat. Protože mi to přijde trochu zbytečný, jelikož jsme ty věci měli možnost si vyzkoušet a už tak nějak víme, co jak funguje. Pokud byste ale i tak přesto chtěli nějaký nejlepší klásy nebo něco takového, kde budu zahrnovat i věci, které byly v betě, tak není problém. Stačí mi to již tak napsat do komentářů. Začneme perkama. V letošním díle Call of Duty nahrazuje perky vaše oblečení, takže si vybíráte vestu, boty, rukavice a vybavení. A každá věc dělá něco jiného a každá věc má svoje vlastní atributy. No a jako první tak se podíváme na vesty. MB3 beta nabízela první 4 vesty, takže Infantry, Engineer, Gunner a Demolition. Plná hra bude ale nabízet o 2 víc. A jedna ze 2 nových vest tak je CCT Coms, což vám sice zruší vaše granáty, ale zase budete mít možnost mít 2 vybavení najednou. Dále zvyšuje délku, kdy se vám zobrazí nepřítel na mapě, jakmile máte UAVčko, zároveň vám oddálí mapu, takže ji budete mít větší a budete mít daleko větší přehled, a to platí i pro spoluhráče, kteří vám budou na blízku, a v neposlední řadě, jakmile zabijete nepřítele, spadne z něj Intel Drop, který když seberete, vytvoří se ve vašem okolí na mapě ping, který vám jednorázově ukáže pozici nepřátel. A druhou novou vestou, která je tu nově, tak je Overkill Vest, která vám tentokrát ruší možnost mít field upgradey, ale za to budete moc rychleji mít zbraně a nabíjet při sprintování. Když se ale na ty všechny vesty kouknu, tak většina z nich je trošku o ničem. Nejlepší je za mě 100% CCT Coms a Engineer Vest, možná ještě Gunner Vest. U zbytku mi přijde, že mi to vůbec nic nedá, anebo se bez toho úplně s klidem obejdu. Bez čeho se ale určitě neobejdete vy i moje další video. Teda aspoň doufám. Takže pokud by se vám tohle video líbilo a chtěli byste vidět další, můžete dát tlačítko odběr se zvonečkem, aby vám další video z MB3 neuteklo. A i ten like mi obrovsky pomůže. Zároveň, v popisku videa je odkaz na můj Twitch, kde budu streamovat MB3 multiplayer o den dříve. A to ve čtvrtek a začneme ve 20.00 neboli v 8 hodin večer. Takže 9.11. v 8.00 na Twitchi, ale zároveň i tady na YouTube bude live stream z MB3 multiplayeru. Další v pořadí tak jsou rukavice. Od bety tak jsou nové rukavice Marksman Gloves, které vám snižují houpání vaší zbraně při míření a zároveň snižuje flinch, neboli to, jak vám zbraň kope, když do vás někdo střílí, a Assault Gloves, který vám vylepšují přesnost a rychlost míření při skákání. Upřímně, kategorie rukavic mi přijde nejslabší z celé hry. A nejlepší rukavice z celé kategorie tak jsou definitivně Marksman Gloves, možná ještě Scavenger Gloves, který nejsou úplně k zahození, ale jinak je to strašná bída. Klidně by mohli vlastnosti některých rukavic spojit do sebe, aby byly aspoň trošku minimálně zajímavý. Jinak fakt nevím o nikom, který by jako perk upřednostňoval rychlejší výměnu zbraně. A pak tu máme boty, kde jediný boty, který nebyly v betě, tak jsou running sneakers. Který jediné co dělají, je to, že vám prodlužujou dobu, po jakou můžete sprintovat taktickým sprintem. A snižujou dobu, po jaké můžete taktický sprint opět použít. Takže zase nic moc. U bot je ta situace stejná jako u rukavic. Za mě nejlepší boty jsou 100% covered sneakers, který vám úplně stiší vaše kroky. Po případě stalker boots, který vám zvýší rychlost strafování a zároveň zvyšují rychlost pohybu při míření. Žádný jiný boty bych za tyhle ty dvoje nevyměnil, protože se jiný naprosto vůbec nevyplatí. A teď se dostáváme k tomu zajímavému, a to je vybavení. Všechno, co můžete vidět nalevo, tak je z bety. No a všechno, co je napravo, tak bude ve finální verzi nově přidaný. Takže vybavení jako Data Jacker, který dělá to, že když zabijete nepřítele, spadne z něj Intel Drop, stejně jako když máte CCT Coms vestu, další je Hijacked IFF Strobe. Tohle vybavení vás udělá neviditelné pro nepřátelské streaky, pro termály a nezaznamená vás to ani na tactical kameře nebo na recon dronu. Další je Threat Identification System, ten by měl nějakým způsobem znázorňovat nepřátelé, na které míříte. Jak tohle ale přesně bude fungovat, nikdo zatím neví. Jestli je uvidíte, i když zajdou za zeď, nebo jestli se vám vybarví nějakým způsobem jejich postava červeně třeba, Bůh ví.
Další tak je Mac Holster, který vám zrychluje přebíjení, pak je tu Blacklight Flashlight, ten zase ukazuje nedávné kroky nepřátel a nakonec tu máme Signal Jammer, který vás bude dělat imunní vůči Claymorám, minám a podobně. Jak sami můžete vidět, v kategorii vybavení je toho strašně moc. A paradoxně ty nejlepší vlastnosti má právě vybavení. S tím, že nejlepší jsou za mě 100% Ghost, EOD neboli Flak Jacket, dále Tactical Mask a nakonec Mission Control. Za mě tyhle ty 4 vybavení jsou nejlepší a nejdůležitější věci ze hry. Bohužel, i když si dáte to, že budete mít dvoje vybavení najednou, stejně vám bude minimálně jedno vybavení chybět. Takže pokud budete mít Ghosta a Flak Jacket, už nemůžete mít Tactical Mask, pokud si dáte Tactical Mask a Flak Jacket, už nemůžete mít Ghosta a tak podobně. Za mě osobně bych nejradši viděl to, aby některé vlastnosti se z vybavení přesunuly třeba na rukavice nebo boty. Aby to bylo víc vybalancované a abyste opravdu mohli hrát tak, jak vy chcete. No a co se týče equipmentů a granátů, tak máme klasiky jako stun, smoke, flash, decoy nebo shock stick, stim, snapshot a podobně. Co se ale týče smrtící granátů, tak je tu klasický frag grenade, claymora, throwing knife, termite, mina, drill charge, semtex, C4, bridge drone a tak dále. Prostě všechno, co bylo v MV2, tak je v podstatě i tady. A field upgrady asi moc zmiňovat nebudu, protože většina se vrací z MV2, takže nemá úplně moc cenu vyjmenovávat. A teď bych se rád vrhnul na pro mě jednu z nejdůležitějších věcí ze hry a to jsou killstreaky. Jenom na začátek řeknu, že bych byl radši, kdyby ve hře byly jenom scorestreaky. Ano, můžete si přepnout na killstreaky nebo scorestreaky, tu možnost ve hře máte, ale pokud by ve hře byly jenom scorestreaky, lidi to nutí více hrát objektivně, více běhají a tak dále. A taky by bylo fajn, kdyby streaky nebyly omezený podle toho, kolik stojí. Tím pádem, abych si mohl nastavit všechny streaky, které jsou třeba za 7 killů, a ne jenom jeden. Což za mě nedává naprosto vůbec smysl, proč to tam sakra je. A další věcí, za kterou bych byl rád, aby se streaky mohly točit. Takže to znamená, že nemusím umírat, abych si dal další UAVčko nebo chopper gunner. A poslední věc, co mi vadí, že jakmile vaše streaky někoho zabijí, nepřečtou se vám body za to zabití do vašeho dalšího streaku, i když máte nastavený score streaky. Takže to jsem si chtěl jenom trošku postěžovat, protože si myslím, že kdyby fungovaly streaky tak, jak jsem teď říkal, tak by to bylo daleko lepší. Každopádně jdeme se vrhnout na ty streaky samotný. V betě bylo poměrně málo streaků a ty, co tam byly, nestály za moc. Kromě UAVčka a turety, ale to je taková klasika už. Dále do hry přibude Mortar Strike, takže doufejme, že bude fungovat jako Hellstorm, že nebudete mít jenom jednu raketu. Pak se vrací Wilson, dále Overwatch Hero, VTOL, Emergency Airdrop, Carpet Bomb, což je tuším, že novinkou v Modern Warfare sérii, jinak Advanced UAVčko, Gunship a Juggernaut. Jediné, co mi u killstreaků vadí, že ty levnější nic moc nedělají. Mně je jako naprosto jasný, že killstreak za 6 zabití mi nemůže dát zabití 10. Ale čekal bych, že aspoň něco budou dělat, protože Guardian SC nedává žádné poškození, takže to je jenom otravná kravina. Cluster mina vám maximálně dá 2 killy a to ještě s hodně velkým štěstím. A Mosquito Drone ani nemá vůbec cenu používat, protože vám to dá maximálně 1 kill a to jestli vůbec. A ještě k tomu přijdete o možnost mít UAVčko. Pokud by do hry dali granátomet, Guardiana udělali jako v Black Ops 2, že uděluje poškození a může vás i zabít. Plus by se hodil killstreak, který by zabíjel za vás a pohyboval se po mapě, jako třeba Swarm z Black Ops 2, K9 Unit z Black Ops 1, Strike Team z Black Ops 4 a nesměl bych zapomenout na Rapsy z Black Ops 3. Ale hlavně by pomohlo to, že streaky nemáte v kategoriích, ze kterých si můžete vždycky vybrat jenom jeden. Pokud by tohle takhle nefungovalo, bylo by to super. Každopádně zbraně jsem v tomhle videu nezmiňoval, protože by to bylo video minimálně na půl hodiny. Ale pokud byste takový video chtěli vidět, kde se věnuju i zbraním, tak mi to můžete napsat dolů do komentářů. Zároveň pod videem budete mít ten odkaz na Twitch, kde budu streamovat multiplayer MV3 o den dříve, než hra vyjde, a to už ve čtvrtek večer v 8:00 neboli ve 20:00. A to jak tady na YouTube, tak i na Twitchi. Každopádně jsme už na závěru tohohle videa a mě by hrozně zajímalo, co na tohle rozdělení perků a streaky říkáte vy. Souhlasíte se mnou a změnama, který jsem zmiňoval, nebo ne? Tohle všechno a mnohem víc budu rád, když mi napíšete dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu, mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.